Pipkis vs. Purple znamená Tyrkisová proti Fialové. Budou proti sobě bojovat, anebo spolu spíš tančit, Eliška Košťalová a Nejky Zangová, které se právě teďko ano, svinou na zem. Nebojte se, nic si nezlomili, ano. A zatančí vám svůj zlatý tanec soutěže Belitery a získali jsme také krásné čtvrté místo z mistrovství České republiky. Užijte si jejich duo Isis.